se skupinou Eleven's, jste s námi na Petrově a jak už z našeho vysílání víte, právě naše rádio pro vás na dnešní zavřelo už po třetí piknik, který začíná za necelou hodinku a můžete se tam setkat i s jednou skvělou novinkou. Rádio Petrov. Víme, co se děje v Brně. Jednou z letošních novinek na brněnském pikniku soutěž pro ty, co vlastnoručně upečou a nám na pokrok přinesou k degustaci vlastnoručně vyrobenou bábovku. Jaká jsou pravidla bábovky? Čeká na vítěze, tak o tom už nám samozřejmě krásné ceny na první. Pravidla jsou jednoduchá, do 13 hodin je bábovkyády, které naleznou pod terasou centra. Tam vlastně se bábovky nakrájí a každý, kdo půjde okolo a na koho ještě zbyde, bude moci ochutnat a hodnotit do 14-15 hodin a následně ve 3:15 bude vyhlášení vítězů. Rádio Petrov. Víme, co se děje.